Ahoj, jsem Honza z Coast to Bike. Jsme škola terénní jízdy na horském kole a e-bajku a naučíme vás základy, jak se jezdí v terénu. Zatáčky, skoky a hlavně, abyste bezpečně projeli traily a mohli se vydat kam chcete. Není to jediná činnost, chystáme i malou cestovku pro bikery a taky nějaký merch samozřejmě. Koukněte na naše stránky a uvidíte, jestli se vám to bude líbit a my se na vás budeme určitě těšit. Máme vlastní prostory, kde vás můžeme učit jak základní techniky, tak i skoky. A pak se můžeme vydat i do bike parku. Tak se koukněte na naše stránky a když tak se uvidíme. Čau.